Číselný obor 0 až 100 strana 12, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyberte správnou možnost a označte ji křížkem. Jdeme číst výroky a budeme označovat křížkem, zda jsou správné nebo ne. V příkladu 86 minus 7 rovná se 79, ten příklad máme všude stejný, je číslo 7 součet. No tak to teda nesouhlasím. Součet je výsledek sčítání, také se to jmenuje součet, sčítat. A ne, to patří do sčítání, tohle je odčítání, ne. Jak to je odčítání? Menšenec minus menšitel rovná se rozdíl. Tohle to není žádný součet. Tak, v příkladu 86 minus 7 rovná se 79, je číslo 7 menšenec. Takže ještě jednou, menšenec minus menšitel, 7 menšenec, ne, to je menšitel, nesouhlasím. V tomhle příkladu je číslo 86 menšitel, ty to mají v obráceně, Men, tohle je zase menšenec, nesouhlasím. Kdyby to měli obráceně, čili 86 menšenec a 7 menšitel, tak to mají správně. Mají to přehozený, tak to poslední. Snad to budou mít aspoň jedno dobře. V příkladu je číslo 79 rozdíl. Konečně, ano. Výsledek odčítání se nazývá rozdíl menšenec minus menšitel rovná se rozdíl. Takže tohle je správně. Tak. Pro jistotu. Mám to dobře? Všechno svítí zeleně. Paráda. Takže usčítání menšenec, menšitel rovná se rozdíl. Tak.